Milé děti, jsem moc ráda, že vás vidím, že jste přijeli pozvání do našeho lázeňského města a že jste spolu s námi otevřeli lázeňskou sezonu a slavnostně zahánili její provoz. My ovšem sezonu nikdy nekončíme, protože lázeňské prameny jsou tady pro všechny, aby celý rok rozdávali zdraví. Děkuji vám všem, kteří jste se podílili na této krásné akci, ať už jsou to pracovníci Městského domu kultury Elektra a všichni ostatní další, kteří jsou zde přítomní. Farnost Luhačovice, akciová společnost Lázně Luhačovice, hasiči, folklorní soubory, folkloristé a všichni ostatní, ať už jsou z různých spolků, nebo jste sem jenom přijeli na výlet a přijeli jste se podívat do našeho krásného města. Dnes vás přivítalo krásné počasí. Včera nám sice trošinku sprchlo, ale to patří k Luhačovicím. Luhačovice potřebují vodu, stejně tak jako jiná města, ale troufnu si říct, že my v Luhačovicích tu vodu potřebujeme, obzvláště, jak už říkal pan generální ředitel. Těším se spolu s vámi, že do našeho města se podíváte i jindy, nejenom dnes na zahájení lázeňské sezony, ale že k nám budete jezdit a všem domácím přeji, aby v Luhačovicích nacházeli trvalé zdraví, trvalý odpočinek a cítili se v tomto městě dobře. Jsem ráda, že tady vidím spoustu malých dětí a všechny věkové kategorie, všichni lidé od těch nejmenších po ty nejstarší. Děkuji vám, že přivádíte malé děti a učíte je historii, protože stoleté výročí slaví i naše lázeňské městské muzeum. A